dámy a pánové. Postupně se tak trošičku usadíme, sklidníme. Ne, já vás chci přivítat jenom úplně stručně na poslední akci z pravidelných sedánků Teatrologické společnosti. Dnes to bude debata, kterou povede kolega Martin Bernátek, kterému okamžitě přidám slovo. Jenom vás chci upozornit, že debatu nahráváme, tak kdyby měl někdo nějaké výhrady, ale je to opravdu jen pro účely Teatrologické společnosti, aby si to mohli poslechnout třeba ti, kteří se z nějakého důvodu nemohli dostavit, takže je to nahráváno a posíláme prezenční listinu, kdybyste se nám mohli zapsat, byli tak laskaví, tak vám třeba potom budeme posílat pozvánky na další akce. A ještě jenom krátce řeknu, že po skončení téhle debaty je možnost neformálního posezení nebo zakončení vůbec toho přednáškového roku na zahradě Divadelního ústavu, takže potom nějaké kuloárové bouřlivé debaty můžeme i přesunout ven. Tak už předávám slovo. Dobré odpoledne ještě jednou. Já vás vítám v Institutu umění Divadelního ústavu na takové trojpřednášce neboli kulatém rohu stolu. My, čili vy, zaměřený na performativní a symbolické konstrukce České národní identity a společnosti, představím další účastníky a účastnice tohoto setkání, takže po mé levici Martina Musilová z DAMu a z Katedry divadelních studií Masarykovy univerzity, po mé levici Tereza Konivková z JAMu a taky z Brněnské katedry divadelních studií, Anna Hejmová z Institutu umění Divadelního ústavu a z Vysoké školy umělecko-průmyslové a posledním vlastně účastníkem je Lukáš Kubina z Katedry divadelních studií Filozofické fakulty Masarykovy univerzity. Cílem tohohle setkání je vlastně představit, řekněme, nějaký výzkumný směr, relativně už jako etablovaný, alespoň podle seznamu diplomových a bakalářských prací, které jsme pro vás připravili a které vám nyní posílám. Můžete si je vzít, tento handout jako využít i třeba dále. Z druhé strany je vlastně obsah tematického čísla časopisu Teatralia z roku 2014, který byl právě věnovaný teatralitě veřejných událostí. Čili neváhejte tyto materiály využít i po skončení téhle události a já už předávám slovo Martině Musilové, která velice stručně, řekněme, představí nějakou terminologickou oporu tohohle takhle orientovaného výzkumu. Poté budou následovat, řekněme, dílčí sondy Lukáše, Aničky a Terezy a potom samozřejmě bude čas na diskuzi společnou. Takže se dobře nalaďte a my, čili teď, právě začínáme. Ano, tak já mám za úkol mít tady ten úvod a já bych ráda jednak mluvila teda o terminologii, ale taky nějakým ukotvení teatrologii nebo vůbec jak z teatrologie tyto výzkumy se zrodily a pomůžu si normálně historii toho výzkumu. Ono to tak vzniklo někdy kolem roku 2009, kdy docent Drábek, v té době docent, dneska profesor už, byl na návštěvě ve Varšavě v Institutu kultury polské. Dohodl tam spolupráci, přijel do Brna a řekl, že to mám dělat. A tím to skončilo. A já jsem, protože jsem měla zkušenost s IKAPem, Institutem kultury polské, že jsem tam byla na stáži Erasmu v roce 2004, tak jsem věděla, že to jejich zaměření je silně antropologický a že dělají animaci kultury taky a že by to byl obrovský skok jen tak přejít z české teatrologie té tradiční středoevropský k té antropologičtější vedeným výzkumům nebo studiím, i protože divadlo máme jinak a že na tom IKAPu to mělo oporu i v té generaci, co přišli po Grotovským, že to byli vlastně lidi, co zakládali tenhle institut, spolupracovali s Grotovským v mládí. No a takže jsem se teda rozhodla, ano, půjdu do toho a jako první krok bylo se opřít o něco jinačího, než je ten polský směr. A
tak jsem se opřela samozřejmě o německou teatrologii, která výzkumy performativity a teatrality dělá dlouhodobě a už vlastně vzniklo dost textů. A zároveň už byly přeloženy i Janem Roubalem, takže bylo se i o co opřít terminologicky v té době. A my jsme nějak získali Feroveši grant na výzkum v roce 2010 na výzkum vlastně cyklických svátků, tak jsme jezdili do 3 míst na jihu Moravy nebo i Zlínsko. A celý rok jsme prostě zkoumali ty tradiční svátky, které se každoročně opakují, a tak se spustil tento projekt. A následující rok, který už teda nebyl podpořen žádným grantem, jsme zkoumali městské události v Brně. Tak to byl ten start, který vlastně nějak inicioval vznik tady toho výzkumu, a když jsem mluvila teda o německé teatrologii a jejich pojetí teatrality, tak k tomu jsme využívali ještě text Goffmanův, co známe teda pod překladem Všichni hrajeme divadlo. A to bylo takový jako východisko základní, který momentálně už je nám dost úzké a malé. A vzhledem k tomu, že nejenom, že vznikly bakalářské diplomové práce, ale vznikla už jedna dizertace, jedna je dokončovaná, další vznikají. Takže vlastně i na základě toho, jak se výzkumy v této oblasti rozšiřují i třeba historicky do různých období, tak vlastně to vyžaduje i jiný přístupy. A někdo přesahuje ten rámec teatrologie víc směrem k antropologii a někdo víc semiotice, někdo víc k sociologii. Takže se vlastně dostáváme dost do toho interdisciplinárního prostředí s každou prací. A to nás vede i k tomu znovu formulovat si pojmy, o který jsme se opírali původně, základně, jako je pojem teatralita a performativita. No a opravdu je to takový jako pro nás i žhavá otázka, kterou se snažíme si rozebírat jednak v různých diskusích, ale že i pořádáme sympózia, taková velmi pracovní sympózia, a vlastně nás i čeká tady to zpřesňování, takže i to, co dneska tady řeknu, tak je jako Pardon, já nevím, co se děje. Třeba mu je jenom vedro. Tak na ten Tak máme pokračovat, nebo máme udělat technickou minutu? Aha. Můžete hned nebo za chvilku? Za chvíličku. Tak já to dopovím a pak se uvidím. Tak a teďko já bych udělala takový drobný nástin toho, co se nám vyjevilo jednak přes Fischerlichta, jednak přes Goffmana, vlastně 2 linky té evropské teatrologie, která se pokouší přesahovat užší vymezení pojmu divadlo, a ty antropologické linky, teda ty americké linky, která vychází ještě z jiných kořenů a vlastně s nás potom ovlivňuje antropologii. A možná teda pro někoho jako shrnu věci, který zná, ale pro jistotu to udělám. V té evropské teatrologii je pojem teatrality vnímán 2 způsoby, jak píše Fischerlichte. Buď to je vymezení Fuchsovou, Georga Fuchse, který tím označuje nějaké prvky, které zakládají divadlo jako takové, jako divadelnost vlastně v tom užším slova smyslu. A vedle toho je ten Jevrejnův koncept, který poukazuje na to, že divadelní prvky můžou mít události i mimo divadlo. A zřetelně se tady v obou těch případech pracuje s
estetickým vnímáním divadla je jedno vlastně pojetí, to Fuchsovo chce zpevnit tu estetickou oblast a to Jevrejinovo pojetí naopak říká, že ho máme překročit, nebo že je možné ho překročit. Což je asi typický rys toho evropského pojetí. A když potom Pavis říká, že o performativitě, že je divadlo mimo text nebo bez textu, tak se furt pohybujeme na úrovni vlastně toho výchozího bodu estetického. A to trošku omezuje to evropské vnímání. A vedle toho, kdybyste mě někdo chtěl doplnit, jo? Můžete. A vedle toho je ta americká linka, která vůbec nevychází z pozice divadelní a umělecké, ale vychází vlastně z amerického pragmatismu jako filozofického směru, na který navazují potom různí sociologové, antropologové. A tam je zajímavý to, že zatímco v tom evropském pojetí to, co považujeme za divadelní prvek mimo divadlo, tak furt čteme divadelním modelem. Zatímco v tom americkém pojetí se mluví o symbolické rovině a tam je oni zdůrazňují to, že symboly také jednáme. Že vlastně nejsou jenom nezintenzivňují pouze prožitek, neozvášňují, ale vlastně na určité úrovni jednáme symbolicky. A vlastně je to nějaká vrstva mimo text, kterou taky čteme, ale taky jí komunikujeme. A já dám asi příklad. Dám příklad s tím zdravením. Že samozřejmě jednoduchá akce, každodenní akce ritualizovaná pozdravu, ať už dobrý den nebo ahoj, tak můžeme zkoumat zároveň gestičnost a jednání během tohoto pozdravu. A na této úrovni se třeba, na to upozorňuje jeden francouzský antropolog, se můžeme zkoumat, jak se které kultury při takovémto pozdravu třeba dotýkají sebe jako jedinci a že v Evropě potlačujeme tělesný kontakt. A vlastně tuto úroveň my můžeme studovat a čte se na symbolické úrovni. Když mluvím o tom symbolismu nebo o té symbolické vrstvě, tak je třeba navázat v tom americkém prostředí. Na pragmatiky vlastně navazují první sociologové, kteří rozvíjejí proud nebo směr symbolického interakcionismu, takzvaná chicagsská škola, a k ní už patří například, jak říkají sociologové, Erving Goffman, nebo Erving Goffman. A tam se nám vlastně propojou ty proudy. No a teďko, co z toho vyplývá ještě z tady těch dvou zaměření, symbolický interakcionismus americký hodně ovlivnil antropologii americkou. A takhle se dostává vlastně do těch velkých studií Clifforda Geertze a Meadový, nevím, jak se s tím jmenuje. Nemyslím Herberta, Margaret Meadova a takhle, jako ty velký antropologi. Viktora Turnera, a tak, který se vlastně přes 60. letech zase ovlivňují americkou teatrologii a odtud máme nějakou linku k Schechnerovi a vlastně k koncipování performance studies. Což už je proud, který se k nám dostává jako už v nějakém balíku. No a teďko řeknu ještě komplikovanost pojmovou, která se na to navaluje. Většina těch pojmů, které používáme, jsou překládaný. Což samozřejmě dělá velký nepořádek v tom, jak vlastně, co používat jak. Ať už je to pojem teatrality, my jsme se zachovali teda a spíš intuitivně ten nečeský ekvivalent. V návaznosti na Fischer-Lichte. A stejně problematický je pojem performance, který prostě mimo angličtinu se hrozně těžko definuje. A to je vůbec ten základ, ale k tomu se pojí ještě další pojmy, kulturní performance a sociální performance, případně sociální drama, Turnerův pojem.
které jsou taky takovými konstrukty a úplně nemají vlastně logiku, nicméně oni nám umožňují dát nějaký rámec anebo metrologický nástroj, jak pojímat fenomény, které zkoumáme. Což znamená, že když se dostáváme v tom výzkumu, zatím jsme tomu říkali veřejné události, ale tak přecházíme k pojmu kulturní performance, jako to všechno, co se děje mimo divadlo, má tedy performativní charakter a buď se teda přidává kulturní performance, ale v tom českém prostředí je to strašně problematický to pojmout i zde demonstrace je kulturní performancí, protože to tak necítíme, to slovo kulturní. Ale nicméně je to spíš metrologický nástroj, jak se vymezit to pole, které se zkoumá. A Martin mě tady upozorňuje, že mám ukončit, tak já, jestli možná chcete doplnit ještě něco. Já myslím, že jste to vyčerpala vlastně jenom tomu pojmu, že asi není úplně momentálně funkční, když žijeme, respektive po každý kulturní performance. Že... A my nejsme ani sjednocení. Že vlastně kdokoliv z nás začne psát, tak musí v první moment, když zmíní kulturní performance, vlastně vysvětlit, co tím myslí. Takže jsme jako ve fázi, kdy to nějakým způsobem projednáváme. Dobře, myslím, že přesně ten moment představit, řekněme, tu mnohost těch přístupů na těchto 3 příkladech, chronologických i kulturních. Já teďka nevím, jestli my můžeme promítat v tuto chvíli. Já myslím, že to znamená 60 sekund přestávka. Tak jo. Čili 1 minuta. Samozřejmě můžeme analyzovat tuto situaci teatrologicky. Tak Ondřej bude performovat. Že tady má diváky, tak okamžitě semioticky. Abych nebyl splavový dráty. Pokud co splavový dráty, tak splavávají bez dráty. Takže... Aha. Čili jako... No, když se dráty, to jsou bez zdi, tak to je většinou bezdrátově, ale vůbec se nefunguje. Takže to je restart. Tak tohle bude vidět na ty. Tak uvidíme třeba. A jakože to fakt nejde, nebo? Já musím to nastartovat. Ještě furt restart. To je pražínka, to je v pohodě. To je za 3 sekundy. Zatím to ubíhá 60 sekund, já vám můžu poslat prezenční listinu, pokud máte zájem o informace o dalších přednáškách tady. No, tak ještě to není definitivní, tak prosím, kdo se chce zajímat dál, tak nechť se podepíše. Tak zatím dát. To je všechno nachystané, jenom my aktuálně teraz provozujeme ten projektor. To bude těžké. Každý má svůj úkol. No, jo. Nebo to Ne, potrhla. Tak já mezi tím ještě řeknu, že jsem mluvila o katedře divadelních studií v Brně na Masarykově univerzitě, ale v té skupině je vícero lidí a tak se akčně rozrůstáme, nebo se snažíme vlastně sdružovat
právě protože je to nějaký směr, který je i pro nás dost nový. Takže tady jsou i lidi, kteří patří do skupiny. Eliška Poláčková, Martin Langhans, prostě tak. Tomáš Kula. Co bych ještě řekl? Jak to bude? Jak mám pouštět dál? Ne, já to budu pouštět tam, ale jestli mě to můžeš pouštět jenom. Je to? Tak moc děkujeme za technickou podporu. A nyní teda předávám slovo Tereze Konivkové, která představí vlastně první případ těch událostí, o kterých vlastně... To vás zrovna ta aplikace, která to zrovna. Aha, tak pardon. ještě jednou. Tak já začnu mluvit. Dobrý den, hezké odpoledne všem. Já vlastně bych navázala ještě na tu pojmovou různorodost, protože Martina Musilová tady nezmínila jeden termín, a to je performativita, a s ním pracuji já, takže si to ještě vlastně jakoby, a zase nepracuji s termínem teatralita ve svém dizertačním výzkumu, a to má jediný důvod a ten, že vlastně performativitu, nebo ten termín přijímám vlastně od Ricky Fischer-Lichte, tak jak vlastně je zakotven v překladu, který dělala Markéta Polochová tady s redakcí Honzy Petružely v knížce Estetika performativity. A vlastně já protože mým cílem vlastně je v dizertační práci zkoumat to, ano, jak vlastně je utvářena národní identita v sokolském hnutí. A protože mně jde právě o ten akt tvorby, tak ten termín performativita vlastně tomu odpovídá lépe, dle mého, než teatralita, protože je právě zaměřen vlastně a koncentrován na to, jak jsou vlastně ty jevy, které vnímáme, utvářeny. Tady ta rychlá prezentace, kterou vám chci nyní představit, se jmenuje Přečich to Sokol, alespoň na těch příštích, to v roce 1871 napsal Miroslav Tyrš ve svém textu Tělocvik v ohledu estetickém. A byla to vlastně taková výzva do budoucna, která se mu z velké části možná podařila naplnit, a o tom, jak to bylo dál, se vlastně teď asi nemusíme bavit, protože to tak nějak víme. Každopádně, co já bych chtěla říct, je to, že vlastně sokolské hnutí v době svého vzniku bylo vlastně součástí mnohem širšího národního hnutí a začalo se vlastně, nebo vzniklo ve fázi agitační, pokud budeme brát termín Miroslava Hrocha, který rozděluje národní hnutí na 3 fáze A, B, C, tak tohle to je to Bčko. A potom vlastně získalo mnohem větší sílu během té fáze maslové od 80. let 19. století dál. V sokolském hnutí vlastně se jedná o utváření identity, které je uskutečňováno prostřednictvím cvičení, které formuje tělo. A právě vlastně tím pádem je možné říci, že identita v sokolském hnutí je aktem konstruovaným tělem, kdy tělesné vjemy ovlivňují mysl a naopak. Kde si to můžu přepínat, prosím tě? Kolečkem. Děkuju moc. Já bych radši klást. Tak, super. Ne? Teď. Výborně. Takže viděli jste pár obrázků. A
takže už to necháme tak, jak to je. Prostě na tom obrázku předtím byla sokolská tělocvična, která právě jako ten obrázek měl demonstrovat to, jak se prostě ty sokolové tužili a tužili to tělo a tím pádem prostě jako to nějakým způsobem ovlivňovala jejich mysl. No, tady tento obrázek, tak na něm je zachycen cvičitelský sbor v roce 1864, kdy Miroslav Tyrš je tady úplně nahoře. A vlastně jakoby, konstruovanost jako samotného toho obrázku demonstruje vlastně to, jakým způsobem ten Sokol nebo to hnutí obecně přistupovalo vlastně k tomu, jak samo sebe prezentoval. A právě Tyrš viděl vlastně velmi důležité to, aby to tělo mělo nějakou formu, protože v té formě vlastně se odrážely i vlastně nějaké určité kvality mysli každého toho sokola. Stejně tak jako v případě antických Řeků, kdy právě těla antických Řeků měla být krásná a dobrá, kalfek agatos, a tohle se vlastně snažil tento koncept aplikovat vlastně i v sokolském hnutí. Ono dobro mělo být prezentováno etickým účelem sokolského hnutí, to znamená, že každý sokol, Čech, měl být schopen a ochoten sloužit vlasti, národu a tento etický aspekt se následně formálně realizoval v jeho esteticky hodnotném, krásném těle. No a právě vlastně tento etický a estetický aspekt není možné od sebe oddělit při zkoumání identity nebo tvorby identity národní v sokolském hnutí. Tak, chvilka napětí. Jo. A tohle je František Pecháček, jenom vlastně příklad toho, jak vlastně ty dva aspekty jako jsou spojené dohromady v jedné lidské bytosti. Protože František Pecháček byl vlastně voják z povolání, byl to gymnasta, sokol, činovník České obce sokolské a byl vlastně zemským velitelem sokolské odbojové organizace Jindra během druhé světové války a zemřel v koncentračním táboře v Mauthausenu a přitom byl ještě předtím takový krásný. Tak, v obecné rovině lze tedy tvrdit, že dochází vlastně k performativnímu utváření národní identity, která je de facto konstruktem sociální reality, obdobně jako gender. Takže vlastně já používám v určité omezené míře vlastně teorii Judith Butler a jejich performativních aktů a aplikuju to vlastně na problematiku národní identity v sokolském hnutí. Nositeli národní identity v sokolském hnutí byli muži, ovšem, protože cílem vlastně toho hnutí bylo vytvořit jednotné celistvé národní společenství, tak tam bylo nutné ty ženy samozřejmě nějak zapojit, protože prostě bez nich to nejde. A proto jim byla svěřena vlastně taková funkce vlastně kritických pozorovatelek a jistých vlastně motivátorek toho jednání mužských performerů sokolů, kteří cvičili a oni je nějakým způsobem vlastně hodnotili a v této činnosti podporovali. Tak. Tady toho vlastně už jsou základní typy kulturních performancí v sokolském hnutí. Obecně lze říci, že v druhé polovině 19. století až do začátku první světové války tak bylo velmi vlastně nezbytně nutné prezentovat ve veřejném prostoru habsburské monarchie to, jakou mám etnickou, případně národní identitu. A vlastně nejdůležitějším způsobem, jak vlastně tohle činit, bylo zpátky se vracím. Identitu, tečka. Jo? A k tomu vlastně sloužily právě ty kulturní performance, jako třeba tyhle ty veřejná cvičení prostná, která vlastně měla za úkol zpřítomňovat sokolské ideje ve veřejném prostoru. A vlastně to setkávání lidí bylo nejobvyklejším způsobem přenosu informací v té druhé polovině 19. století a proto vlastně ty kulturní performance měly pro šíření sokolských ideí takový význam. Tady vlastně na tom dobře vidět jakoby ta interakce, nebo ono je to statický, že ale prostě ta interakce mezi aktéry a diváky, který
tam jsou na obrázku. Tohle to je další typ sokolské kulturní performance, to je vlastně zachycený sokolský výlet, kdy ty sokolové chodili mimo město a ukazovali sami sebe. Můžu se jenom zeptat, to slovo výlet pochází jako ze sokolské terminologie, nebo to je... Říká se to, že je sled a výlet. Ale to od turnému určitě. Ty měli ty. Jo, ale jako jestli se Martin ptá jenom na to slovo, jako takový, a ne na tu formu, jako turnéři ano, měli výlety taky, jako určitě no. Jakoby, že to chodění do přírody, že to byl vlastně nějaký jednoduchý způsob vlastně jako zdokonalování té fyzické kondice, ale samozřejmě to i souviselo vlastně jakoby s armádním tréninkem, jako dlouhý pochody, přesuny vojska tak. Já vím, no. Tak, tohle to je průvod vnitře, potom už později, ale vlastně formálně to vypadalo furt stejně. A tohle jsou další cvičení prostná, když přijeli Sokolové ze Spojených států v roce 1887 do Čech, tak cvičili v Českém Brodě. A tohle to například jsou zase cvičení nářadivá, na Sletu v roce 1901. Jo. A tohle to jsou prostá cvičení mužů na Sletě v roce 1912 na 6. Sokolském Sletě. A k tomu bych právě chtěla vlastně jenom říct to, a tím už to uzavřu, čímž splním svůj časový limit, že vlastně nejdůležitější pro zpřítomňování národa na symbolické úrovni jsou právě ta veřejná cvičení prostna z těch všech jmenovaných kulturních performancí dle mého. Protože jednotný pohyb skupiny těl ve společném rytmu, kdy tělesný rytmus oplanuje mysl a tím je na fyziologicko-psychologické úrovni utvářeno vědomí sounáležitost a jednoty, je vlastně jakoby ten nejdůležitější aspekt této kulturní performance nebo této formy kulturní performance. V tuhle chvíli já končím a předávám slovo svým kolegům, kterým třeba to taky bude ta prezentace fungovat. Tady to. Jo, už je to vidět. Nemá to, může se zminimalizovat? Jo. Oni to má zpoždění, jestli to koupí sem na to máte. Máš to v tom prvním okně. Dobrý den. Já budu pokračovat dalším tématem, nebo takovou případovou studií, kterou jsem si vybrala. Jedná se o definování dělnické identity skrze vizuální podobu třetí dělnické olympiády v roce 1934. Tohleto téma je vlastně výsekem mé disertace, která se zabývá veřejnými slavnostmi a veřejnými událostmi od druhé poloviny 19. století až do konce 20. století. Jejich inscenačním principem, kdy vlastně mým hlavním tématem je zachytit určitou inscenační vrstevnatost tady tohoto fenoménu. Takže já nejsem úplně důsledně zaměřená na stadion jako Tereza nebo případně na nějaké veřejné cvičení, ani důsledně na princip průvodu, který prochází městem jako Lukáš. Stojím vlastně tak jako někde mezi nimi. A právě proto, aby tahleta debata nebo aby tahleta diskuze dostala takový jako širší možnosti a vlastně i širší východiska. Jsem si vybrala případ roku 1934. A to z několika důvodů. Předně tím prvním, abych začala u Terezy a vlastně nějak na ní navázala. Dělnické, a tu už si vlastně můžu přesunout asi tady k tomu dalšímu slajdu, dělnické tělovýchovné jednoty by nebyly bez sokolů. A to úplně otevřeně, kdy dělnické tělovýchovné jednoty se vlastně etablovaly z dělnického hnutí a vlastně se jednalo o dělníky, kteří rádi cvičili.
abych to řekla úplně takhle primitivně. Nějaký jako informace toho, kdy se cítili perzekvovaní v rámci Sokola, to jsme si třeba už s Terezou vyjasnili, že to nebylo zase tak jako radikální, jak to řada, já nevím, dobových periodik nebo řada těch, řekněme, PR materiálů, především teda těch dělnických tělovýchovných jednot prezentuje. To je první věc. Další věc, proč jsem si tenhle ten fenomén vybrala, je to, že se jedná o vizualitu dělnického hnutí, kdy samozřejmě po té obsahové stránce navazují na Sokoly. Nicméně ta výpověď se liší především na základě toho, že dělnické tělovýchovné jednoty přejaly Tršovu tělovýchovnou soustavu. To znamená, že to, co je vlastně jako zásadní moment pro Terezu, že vlastně ta tělovýchovná soustava je pak vlastně součástí nějaké prezentace a nějaké výpovědi, tak to tady vlastně tak trochu jako hapruje. Jo, takže, jak uvidíte dál, dělníci byť s tou sokolskou nebo Tršovou tělovýchovnou soustavou se vypomáhají pak různými rekvizitami, vlastně na té symbolické úrovni, zase takovým trošku primitivním způsobem, že to byly třeba skladba s kladivama a tak dál. A další věc, proč jsem si ten rok 1934 vybrala, je ten, že to byla vlastně dost specifická situace z nějakého jako historického kontextu. Především vrcholila hospodářská krize a dalším důvodem, proč jsem si to vybrala, je to, že z těch všech dělnických olympiád, které byly realizovány 3, má vlastně nejvybroušenější vizuální styl a vlastně okem současníka je vlastně nejzajímavější. A poslední důvod, který bych jenom tady chtěla tak jako zjednodušeně nahodit, ale k tomu se ještě pak trošku dostanu, je vlastně jako dělnická identita za první republiky, která, používám termín dělnická identita, a to se už vztahuje k tomu ústřednímu tématu vlastně tady toho odpoledne. A to je hledání národní identity s jemnými přesahy do státní identity nebo hledání státní identity, do toho, co je nacionální, co je internacionální. A vlastně právě tahle ta událost si myslím, že v sobě syntetizuje několik podstatných momentů právě pro to ústřední téma. A ještě jedna věc, proč jsem si tuhletu olympiádu vybrala, je to, že pro mě je podstatné to formování dělnické vizuality právě proto, jak pak bude ústit do vlastně té socialistické vizuality poválečných let, tak jak to známe z prvomájových slavností, nebo tak jak to známe především z první Spartakiády v roce 55. Tady ten další slide jsem si nazvala metodologie, způsoby nazírání a interpretace. Podobně, jak tady uvedla Tereza, je to problematický, nicméně vlastně jako z hlediska trošku jako nejasnosti těch termínů a tak dále, kdy já jsem vlastně jako zastáncem toho, že metodu v sobě nese to téma. Takže já jsem se vlastně rozhodla jít úplně takovou jako nejjednodušší cestou a vlastně pracuji nejvíc s termínem scénografie, kdy z hlediska té vizuality si to jde pro mě tak jako nejvíc naproti a navíc tak trochu pragmaticky, protože ten doktorát realizuje na Unkrumce, tak vlastně scénografie je úplně jako
je zavedenou kunsthistorickou metodou. Abych to řekla úplně takhle, jako, takhle zjednodušeně. Tak, tím bych chtěla ještě nějak jako do pléna nadhodit pak třeba pro tu diskuzi otázky toho, jak byla skrze sokolské slety nebo prvomájové slavnosti realizována idea národní, idea státní, což třeba u sokolství je docela zajímavé, tenhle ten právě jako přerod před a po roce 1918, ale zároveň i třeba vztah k Devětsilu, k Dědrasboru, kteří byli autory slavnostní scény z roku 1921 z první Spartakiády na Maninách. A ještě třeba jako další téma by mohlo být vlastně v druhé polovině 19. století princip slovanství, slavismu, austroslavismu a tak dále, což jsou další jako podněty, které pak podle mého názoru jako ústí tady do toho našeho jako titulního tématu. Ale abych ukázala, abych šla trošku dál a zakotvila to téma vlastně v divadelním jazyku. Tady ukazuje přímo divadelní práci jednoho ze spoluautorů té olympiády, které jsem, a to je, omlouvám se, ty jsem zatím tady nezmínila. Jsou 3. Je to režisér Vojta Novák, je to scénograf Sutnar, jehož divadelní realizace vidíte tady na těch slajdech. A je to Augustin Schinkel, což byl grafik. Ještě se k němu dostanu. Tady vidíte Sutnarův rukopis. Po levé straně se jedná o výzdobu divadelního sálu v Lidovém domě v Hybernské ulici. Ta stavba už nestojí přibližně v prostorech, kde je teďka restaurace Lidového domu. Po pravé straně vidíte scénografii loutkového představení, taktéž Sutnarovu, a vybrala jsem to právě pro tu emblematiku továrny, která se pak stala výrazným vizuálním motivem těch olympiád. Ve spodní části vidíte loutky, které ve 20. letech Sutnar dělal. Ve 20. letech, kdy se profiloval hodně jako loutkář. A od divadelního jazyka bych přestoupila k takovému výtvarnému jazyku, kde jsem tomu podtitul dala mezi konceptem a realizací. Po levé straně vidíte výtvarný návrh stavebnice Build the Town, která vlastně, ne, že by to byl nějaký jako výrazný, nebo že by to byla nějaký jako prostě stavebnice dělaný tímto způsobem, byly ve 30. letech docela jako populární, v souvislosti třeba s to jako národní identitou docela populární byla stavebnice Artilu, která se jmenovala Jihočeský statek. A tak tohle je, a když tam byly ty jako statky, byly tam ty prasátka, zvířátka a tak dál, tak tady vlastně na podobném principu je postavená i tahle stavebnice. Nicméně, zmínila jsem to tady z toho důvodu, že vlastně ten vizuální jazyk, ten výtvarný jazyk od návrhu k realizaci se tak jako odpovídá a je z toho patrné, že Sutnar pracoval s podobným jako tvaroslovím, s podobnými barvami. Po pravé straně je vidět Émova fotografie, kdy není z toho patrné, jestli to bylo zachyceno někde exteriéru, někde v interiéru, těžko odhadnout, je to tenhle typ fotografie, tohle je předtištěné
magazínu Družstevní práce. A abych se dostala úplně k tomu vizuálnímu jazyku a vlastně přinesla takovou pointu, jak k té stavebnici, tak vlastně tomu, jak byla ta vizuální identita dělnická realizována přímo na Strahovském stadionu, tak tady vidíte ty roboty, kteří byli vlastně jako nositeli práce, kterou teda jako berou v té zápletce teda té slavnostní scény, kterou teda berou dělníkům, kdy teda pak dojde k takovému jako symbolickému smíření právě v intencích parlamentní demokracie, protože vlastně jako Česká strana sociálně demokratická, teď úplně nevím, jestli to říkám přesně, tak jak to bylo v roce 1934, byla parlamentní demokracií. Což bych chtěla třeba nahodit další jako zajímavý téma, jak roli Tomáše Garrigua Masaryka jako prezidenta republiky a jeho vztah ke všem těm jako performancím. A tím končím. Děkuji vám za pozornost. Není poslední příspěvek od Lukáše Kubiny. Jo. Já zkusím stát, ale... Je to. Se křesou ruce, ale... Ne, že bych byl nervózní, ale... možná bude lepší. Zkusíme to takhle. Já budu mluvit o období a o konstruování identity v poněkud odlišnější situaci. Nebudu se věnovat tolik tomu, jak se konstruuje národní identita vizuálně, protože myslím si, že kolegyně ukázali nebo naznačili ten princip, ale spíš se zkusím zaměřit na způsob, nebo respektive na perspektivu mocenskou, respektive organizační. A budu to teda, zkusím to demonstrovat na oslavách svátku práce po roce 1948, kterým jsem se věnoval ve své diplomové práci, a když se momentálně věnuju 60. letům, tak jsem se k tomu vrátil, ale ono je to vlastně důležitý asi vůbec pro pochopení celého období toho socialistického zřízení po roce 1948, neboť jak mluvila Tereza o tom, jak se konstruuje nějaká kulturní forma, tak tam tady z toho období po únoru bezprostředně je zásadní, protože nastaví způsob, jakým se potom inscenuje vlastně veškerá socialistická realita. Ale k tomu se dostanu. Zkusím i ukázat metodologický přístup, který vychází z americké sociologie, respektive kulturní sociologie současné, která vlastně nahlíží na ty události z perspektivy nebo z pohledu toho, že je možné uvažovat o uskutečnění kulturní performance z pohledu jejich úspěšnosti nebo neúspěšnosti. A to znamená to, jak zpátky. Alexander právě tvrdí to, že každý inscenátor nějaké politické kulturní performance má nějaký záměr. A ten musí, a já tady přečtu jeho citaci, aktéři musí nabídnout takový výkon, kterým donutí ty, kterým jsou činnosti a gesta určena, přijmout jejich motivy a vysvětlení. To zní trošku šroubovaně, ale jde o to v podstatě přesvědčit diváky nebo účastníky té kulturní performance o správnosti nebo o mých motiv, že moje motivy a vysvětlení jsou správné. Asi je důležité říct, že 1. máj patřil do jednoho velkého celku inscenování reality v komunistickém režimu. Protože pro vlastně všechny totalitní režimy platí to, že
že jsou podřízeny ideologii, která vysvětluje veškerou společenskou realitu. Já tady chci jenom ukázat to, že jaké teda byly motivy, nebo jakým způsobem se ta komunistická realita vysvětlovala. Jsou to vlastně asi známé věci a jenom to chci říct, že ve všech událostech, které byly organizované komunistickou stranou, což v podstatě musely být všechny události. A z toho i proto je to odlišné oproti těm událostem, o kterých jste mluvili. Když používám událost nějak víc vyhovuji momentálně, ale než kulturní performance. Ale vlastně Alexandr používá sociální performance, čiž to toho vnáší ještě jiný chaos. Takže na čem, co bylo inscenováno komunistickým režimem, bylo tedy to, že existuje nějaká myšlenka stalinismu, která navazuje na marxismus a leninismus. Pro budování identity obecně je důležité, že se vytváří ve vztahu mě k někomu dalšímu. Před druhou světovou válkou byla identita významně a výrazně, ale i před první světovou válkou ve vztahu k Německu, jakožto našemu odvěkému nepříteli a vztah spíš jako kladný byl k západní Evropě, k Francii a tak. Ale po roce 1948 se to mění, přestože Německo stále zůstává jako velkým nepřítelem, tak se to mění ve vztahu, že se vztahuje ta společnost k Sovětskému svazu. A dalšími prvky, které tak rovněž byly obsažené v těch různých událostech, bylo to, že se komunistický režim musel vypořádat s tím režimem předcházejícím. Vlastně vytvořit novou společnost. A to můžu vytvořit jenom tím, že vlastně popřu tu společnost, která byla přede mnou, nebo ji prostě budu ignorovat. To se v podstatě dělo a dělo se to i na té úrovni jako ideologicko-náboženské, možná spíš náboženské, to, že byly vlastně indoktrinovány různé náboženské prvky, přidávaly se ty náboženské koutky, se přidávaly na rudé koutky, ale to jsou věci, které asi znáte, ale ono se to nějakým způsobem promítá i do těch slavností, to, že se nese v každém průvodu vepředu velká podobizna zboštělého vůdce, což je taky typické pro komunistický režim. Já jsem chtěl, to, co jsem říkal, bylo teda typické pro všechny události a nejvýznamnější a nejvýraznější událostí po celé období té nadvlády komunismu byly svátky práce, 1. máj, který strana zvolila záměrně, nebo je to ideologicky a propagandisticky užitečné, ale zároveň to v sobě nese všechny ty symbolické významy, které se strana mohla využívat. Jednak je to teda v období jara, doba radosti, to jsou ty, dejme tomu, imanentní podstata toho svátku, ale zároveň je to vlastně první moderní svátek, který si dělníci, jakožto nová sociální třída, vytvoří. Asi od té historii toho 1. máje máte nějaké povědomí, že první události, které vlastně inspirovaly vznik toho svátku na konci 19. století v Americe, potom 1. máj, který byl velmi úspěšný v roce 1890 a v Brně údajně pochodovalo 100 000 lidí, víc než v Londýně, my se tím chlubili. A potom se to využilo vlastně i takový výrazný kapitalisti jako Baťa a tyto věci potom museli s ním i na to nějak reagovat. Ale já o tom nechci mluvit o těch detailech. Chtěl bych se dostat k tomu,
organizačnímu významu, nebo k tomu mocensky organizačnímu aspektu. Co bylo důležité pro stranu? Čím vlastně chtěla demonstrovat tu novou představu o socialistické, nebo o cestě k socialismu a s cílem v komunistickém ráji, je to, že jdeme všichni jednotně a to vlastně ovlivňovalo požadavek na to, aby to vyznění toho prvního máje bylo pro všechny stejné. Tím pádem ta organizační struktura byla vlastně hierarchická, ústřední výbor byl takovým hlavním inscenátorem, který vymýšlel sice že rámcově, jak mají jednotlivé svátky v jednotlivých krajských městech vypadat, a zároveň určoval to, jak přesně budou vypadat svátky v Praze, jakožto nejdůležitějším symbolickém centru státu. To bylo tedy to. Jednotliví krajští a okresní komunističtí funkcionáři sami o sobě nebyli tvůrci tedy systému, ale ani ho slepě nenásledovali. Proto se často potom objevují výtky k tomu, jak probíhaly první máje v jednotlivých krajích, protože jednotliví funkcionáři nebyli schopni zajistit to, co ta strana vlastně požadovala, a strana velmi dbala na to, aby to vyznění bylo jednotný a radostný, čemu se ještě dostanu. A úkolem organizátorů bylo zajistit hladký průběh akce a splnit cíle oslav jakožto kulturní performance, tedy předvést takový výkon, kterým účastníky promovájových oslav donutí přijmout vysvětlení nové socialistické reality. A tedy základním cílem přitom bylo vytvořit zdání legitimity nového režimu a způsoby, aby se s ním občané identifikovali. Této legitimity mělo být dosaženo manifestací jednotnosti celé společnosti na cestě ke šťastné budoucnosti. Což je jako typické obecně to, že se někam jde, je to velmi, v podstatě by to mělo být velmi dynamické. I proto byl volený a tak výrazný ten první maj, protože vždycky byl organizovaný formou toho průvodu, který byl masový. Těch oslav se účastnili miliony lidí. Každý rok vlastně byly větší a větší návštěvnosti. A když ono... Aha. Jo, tak já už to zkrátím. Májová komise tedy ustanovala v hrubých obrysech i samotný harmonogram, to jsem říkal, a kromě toho taky určovala jednotlivé složky v tom průvodu. Tady vidíte vlastně návrh základního scénáře. Je tam teda ta myšlenka, to, co má být tedy tou kulturní performancí přeneseno, to je ten politický význam manifestace, organizační úkoly a jednotlivé složky, které měly být v průvodu. To, že bylo deklarováno, že je to jednotný, všechny složky společnosti, samozřejmě je zavádějící, nebo respektive to není pravda, měly to být ty složky, které strana chtěla, aby demonstrovali tu novou národní identitu. Přičemž určovala i hlavní hesla toho průvodu. A já jenom zmíním, že tady strana velmi dbala na to, aby to vyznění oslav, a respektive aby ty oslavy byly velmi úspěšné, a nechávala si vypracovávat velmi podrobné analýzy, které ale, jak se ukázalo, už v roce 1948 velmi zklamaly funkcionáře a řešili neustále problém. A já teďka to zkrátím tady, to teda teď číst nebudu, ale jenom chci tím ukázat, to je, co hlásil jeden z funkcionářů za komplikace. To, že vlastně lidé nebyli spontánní v těch oslavách, neužívali si je a
měli a myslím si, že to je problém, nebo respektive proč já můžu říct z pohledu performativity nebo teatrality, že to nebyly úspěšné události. Protože to muselo komplikovat přenos toho kulturního významu. Někdy tam jdu a vlastně mě to nebaví, zároveň většinou bylo dost ošklivo a měli chaos na seřadištích například, nefungovaly jim reproduktory a tak dále. A v ten moment asi nebudu vnímat to nové, to, jak má být vytvářena nová identita a nebudu to asi dostatečně přijímat. Ale proč, ještě bych jenom chtěl říct, co je možná trochu komplikované nebo problematické o tomhle přístupu, je to, že po roce 1948 není možná hlavním cílem to, aby ty demonstrace byly úspěšné z tohoto pohledu. Možná mnohem důležitější pro ten režim je, že se mu podařilo dostat 3,5 milionu lidí v jeden den, deklarovat existenci nového režimu a i když velmi jako nepříliš radostně, tak ukazovat lojalitu s novým režimem a přijímat identitu. Tak já tak vyslyším. Děkuji Lukášovi. Náš čas už trochu pokročil, takže já nevím, jestli možná to můžeme úplně otevřít tu debatu pro vás ostatní, všechny. Mají lidi nějaký zásadní postřeh nebo otázku? Prosím? Tak pokud ne, tak já mám vlastně několik otázek. Týkají se jak řekněme toho tématu, tak i té metodologie. Tak zaprvé by mě vlastně zajímaly ty krizové momenty, jo, že vlastně ty nějaké kulturní formy nebo prostě ty identitotvorné procesy do jisté míry reagují nebo vlastně jsou možná zajímavé v nějakých momentech krize, jo, což vlastně by třeba v případě sokolstva by bylo mimo ten jako už vlastně zpochybněný jako rozkol s těmi dělnickými hnutími, ale zajímalo by mě to, jak to vlastně vypadalo v meziválečném Československu, kdy teda, pokud se domnívám to správně, tak vlastně na tom Slovensku vlastně ti sokolové byli neúspěšní. Stejně vlastně jako ten moment druhé krize, řekněme, po únoru 1948, kdy vlastně část toho, řekněme, těch sokolských kádrů, toho managementu vlastně těch organizátorů s tím, řekněme, know-how, jak uspořádat Spartakiádu, byla částečně jako kdyby perzekvovaná a částečně vlastně potom přivolána zpět, když se chystala ta první Spartakiáda po režim, po přebratová. Jestli bys mohla třeba ty k tomu něco říct, ty situaci na Slovensku. Jo. No tak jakoby obecně na Slovensku tak Sokol vlastně nebyl povolen v dobách vlastně, kdy se různě po Evropě zakládaly sokolské jednoty, protože vlastně jakoby prostě byl to zákaz vlastně vládní a na Slovensku se začaly ty jednoty zakládat až po roce 1918, kdy se po vzniku republiky, ale vlastně jakoby tím, že ten Sokol byl z podstaty vlastně jako nenáboženský, jako nekatolický. Tak, děkuju. Tak vlastně jakoby, a místo toho vlastně tam dával vlastně jakoby náboženský obsah toho národa, dejme tomu, do té své ideologie, tak vlastně na Slovensku to bylo vlastně problematický díky vlastně té religiozitě té země vlastně to přijmout, to sokolské hnutí jako takový. Takže to je vlastně jakoby jedno úskalí toho, proč se tam vlastně ten Sokol tolik neetabloval. A on vlastně měl jakoby během té první republiky asi 50 000 členů na Slovensku v 6, a teď nevím, jestli župách, nebo v župách, určitě v župách. V 6 župách, takže jako ta členská základna byla vlastně ve srovnání se zbytkem republiky malá. Nicméně vlastně ten Sokol tam fungoval, že jakoby třeba pražský Sokol tak tam vyjížděl, aby tam dělal jako takový jakoby misijní akce. Aby tam vlastně jako šířil tu myšlenku té státnosti. Stejně tak třeba v roce 28 tak jel Sokol pražský do Mukačeva tam cvičit vlastně a ukazovat to, jak jakoby na symbolické úrovni ten národ může být funkční a ta jednota a sounáležitost a tak dále. Takže vlastně jako tak. A můžu jenom to zeptat. A jak to bylo s Orla? Nebyl jako už to katolická
Já vlastně nevím, jak to bylo s orlem na Slovensku. Jako určitě byl orel populárnější na Moravě než v Čechách, takže jako ty orlské jednoty byly častější a nevím vlastně, jak to bylo na Slovensku. Na Slovensku bylo hodně pravoslavě rozšířené. Jako právě třeba v tom bylo tady ukrajinský, jako tam naprosto prosím. Ještě chtěla připomenout dost důležitou věc z hlediska sokolstva, utváření národní identity a to, že v době za první světové války bylo plno sokolů například v ruských legiích a tam vyvíjeli silnou činnost a to i kulturní. To znamená, že tam dělali skutečně velkolepý akce sokolský a tohleto mělo velký význam pro utváření národní identity. Ano, určitě. Ty legie stály vlastně u zrodu novodobího uvědomování národní. Právě jako vlastně ta jejich funkce v těch legiích, tak si myslím, že vlastně pro vývoj jakoby celého sokolského hnutí je naprosto jako téměř jako nejzásadnější, nebo i tak to jakoby v té dizertaci používám vlastně, že jako důkazný argument toho, že vlastně sokolské hnutí je součástí národní identity vlastně v té druhé polovině 19. století a potom i dál, protože vlastně ty sokolové byli schopní vlastně nějaký kulturně národní dědictví vlastně prezentovat v úplně odlišném, kulturně odlišném prostředí a tím vlastně zpřítomnit tu českou národnost vlastně těma performancema, které vlastně tam předváděli. No. Takže určitě souhlasím. Další dotaz. Sokolové cizí zemí teda byly jako Češi žijící v jiných zemích, nebo je to různý. Jako, pokud ten spolek fungoval tím, že měl prezentovat teda český národ, tak se Američanům třeba jako, že prostě je mi to jedno, že ale co to má to společně jako Američanům náš souboj jako s Německem a s říší je relativně. Ono je to vlastně tak, že třeba co se týká amerického Sokola, tak tam ty sokolské jednoty vlastně zakládali český imigranti, eventuálně Slováci vlastně dohromady společně s Čechama. Ještě vlastně předtím, než vzniklo Československo. A vlastně to souvisí, jakoby v principu je to vlastně to samé, jakoby prezentování té české národní identity, jako třeba bylo právě v těch ruských legiích. A pak je druhá varianta, kdy vlastně ve slovanských zemích, ve Slovensku, v Chorvatsku a tak dále, tak ty sokolské jednoty byly zakládány tamnějšími jako obyvateli ze Slovenskou, s Chorvatskou a tak dále národní identitou, vlastně proto, aby se vytvořilo určitá sounáležitost těch slovanských národů. Předpokládám teda, že jádrem těch výzkumů je teda ta nějaká vizualita, nějaký podíl na tím utváření identity. Takže kdyby v této souvislosti zajímalo, že se zabýváte jakoby současným Sokolem a proměnama vlastně této organizace v kapitalistické společnosti, jak se mění, jak teda ta identitotvorná stránka, tak ta vizualita, třeba když byla konference, tak zrovna otvírali památník Raníkovi sport za první války, velké války. A tam třeba vystupovali teda sokolové, kteří tančili, která mají jako zjistá jako na chvíli. To je hrozně jako zajímavý, takový posun, Já myslím, že ten posun je jako by značně způsobený vlastně tím spartakiádním hnutím potom, no. Že vlastně jako ta popularizace nebo bulvarizace, nebo jak to říct, vlastně jakoby těch výrazových prostředků, tak že je to jakoby do určitý míry dáno tím, jakože tradičně v Sokole před koncem druhé světové války, tak si myslím, že na sletech nevystupovaly třeba rodiny nebo jako rodiče s dětma, který potom přišli ve Spartakiádách, ale na sokolském sletě už to teď normálně vidíme, že tam vlastně jako vystupují rodiče s dětma a že vlastně je jako současná prezentace Sokola si myslím, že je jakoby, jako mix vlastně těch jakoby různých vlivů a zároveň jako, jestli jako Sokol v současné době nějak podporuje nebo prezentuje jako českou státnost nebo českou národní identitu,
Já si myslím, že jo, při různých takových těch slavnostech, jako je kladení věnců při státních svátcích a tak dále. Ale jakoby potom tyhle ty věci, kdy tancujou jako, nebo cvičí na Michaela Jacksona, tak to je samozřejmě jako tam asi jako se ta národní identita. Jako by se teda porušily ty armádní nějaký principy, asi jo. Já jenom, mě k tomu napadá, co znám z té dizertace, že je i nějaká proměna Sokola před rokem 18,5. Ano. Protože je cíl nejen vytvářet národní identitu, ale i stát. V okamžiku, když se vytvoří ten stát, tak vlastně to ztrácí trošku svůj důvod své existence a to dneska bude taky výrazný. No. Jako my nemáme důvod bojovat o to, aby jsme vznikli, protože už jsme tak, že tam bude tady ten velký posun důvodu existence. Jo, jakoby to bude modifikovat. Asi jo, určitě, protože jasně, no, teď máme prostě stát, jako, kde by jako ta naše suverenita, dejme tomu, tak je prostě daná. Ale třeba ten přerod jakoby mezi kolem toho roku 18, tak vlastně tam došlo k tomu, že jako z nějaký subkultury se vlastně ten Sokol stal jako oficiálním nositelem jako té národní identity, která ale byla budovaná jako už předtím. Správně si, že to pro nás může být zajímavý jako z toho z té vaší divadelní vědní perspektivy. Tam třeba vznikají prostě zajímavý jako mixy vlastně disparátních systémů, z těch znaků, že tam zároveň prostě se řeší nějaký ten armádní model, a tam ten Michael Jackson, a tam je ještě něco ale složitějšího. To vlastně zjišťujeme při většině výzkumů různých slavností, že v současné době strašně proniká televizní estetika a modifikuje prostě jakoukoliv folklorní slavnost. A to je teda, to by byl obrovský výzkum, vlastně vůbec to v tom číst, jak se estrádnost televizní projevuje v tradičních folklorních náhodových slavnostech. A hodně velký problém vlastně, čím je modifikovaná naše kultura současná v těch běžných projevech na malých městech a vesnicích. Byla je možná taky otázka, jestli už jenom samotný, jako nevím, jaká je vlastně dneska náplň symbolická toho pojmu Sokol. Že možná v momentě, kdy už jenom to, že tam vystupuje Sokol a už dělá cokoliv, tak stejně on je vlastně spojnice s tou národní identitou. Ale jestli ta devalvace, která prostě probíhala po tom roce 48 a dneska už je to nějaká jako bulvarizace do určitý míry, jak moc se to vyprazňuje. To je vlastně otázka, která může souviset i vlastně s nějakými jinými, řekněme, veřejnými manifestaci spojenými s nějakou národní, spíš jako symbolickou, s nějakým jako imagináriem národních symbolů, které jsou přivolávány a mobilizovány vlastně v tom veřejném prostoru pro nějaké politické cíle vlastně. Kdy vlastně to můžeme vidět na různých jako kdyby úrovních, ale vlastně co chci říct je, že na jednu stranu jako kdyby ta národní identita bylo něco jako už jako hotového, jako jenom k dispozici, jako to se dá jako vzít z nějakého jako hotového registru symbolu. A na druhou stranu vlastně se i tímhle vlastně ona vytváří, jako, že se jako kdyby jakože ten pojem najednou jako se vyprázdnil, že tím pádem vlastně může být manifestovaný i tím Michaelem Jacksonem, jo, třeba. Nebo přestá, no. To se týká, to je právě ten směr symbolického interakcionismu, že nejenom, že manifestuju, ale vlastně s každým znovu zpřítomněním znovu vytvářím a potvrzuju a tvořím. A potom je teda zajímavý zkoumat, čím je to znovu vytvářeno, nebo co je vlastně vtahováno, jaký konstrukty a jako vzpomínky, na co jsou aktualizovány. A se děje skrz. Proto to vlastně má ten rituální charakter, to označuje jako rituál, protože v tom průběhu toho komunitář se to naplňuje těma liminárníma jako prvkama, symbolama. A čím vlastně silnější prožitek, tím silnější potom jsou z toho možná ty symboly. Já si teda jako myslím, že je to spíš prostě v úpadku, jo. Že tam prostě v té době se tomu věnovaly nějaký elity společenství, vlastně umělecký svět, když se na tom jako podíleli, spolu vytvářeli to, jo. Takže to bylo jako nositele něčeho, co dneska je vlastně možná něco úplně nositele podobných nějakých ideí, než to Sokol zrovna. Jo, akorát to jsou vlastně jakoby nějaký hodnotový měřítka. Jako, já tomu rozumím, já vlastně jakoby s tím souhlasím, ale jako
A jako jo, jako jasně, že je Sokol v úpadku, ale právě jako ono je to asi takový, jako, že to, co bylo dřív, chceme aplikovat na náš současný diskurs a že to vlastně jako nejde, no, že je asi potřeba to hodnotit jako v té době, kdy jsme nefunguje to asi tak, jak to fungovalo dřív, nebo jak si myslíme z archivních materiálů, že to fungovalo. Mě ještě napadá jedna věc. Ten Sokol se ustanovoval v době, kdy se výrazněji cítila forma při veřejném vystoupení, což je celý to 19. století a my toto máme otupené a i koneckonců způsob, jak tady se bavíme, tak je vlastně dost neformální a dost povadlý ve srovnání s 19. stoletím. Já si hned podle toho, jak sedíte, prostě to je devalvace, jo? A taky vlastně performujeme tu schopnost diskutovat. Ale že vlastně se o tom nemá moralizovat, to prostě máme analyzovat, aby jsme porozuměli tomu, co žijeme. Mně to připadlo možná jako zajímavé, možná i sledovat nějaké jako vztahy mezi uměním a sportem a jejich jako rozcházení a zase jako opětovný se nacházení, protože právě v té době, možná od které naráží Vojtěch, tam že na těch setech spolupracoval Pavel Pilvénik a ty alegorické vozy pro Unicef tam navrhoval ikonografii Mucha a tak dále, jako bytecká. Prostě to Michael Jackson prostě je jinak. Jo. Určitě no, a to je právě, pardon. Prosím? Co? Že Cabani taky se pořád Jo, ale no jasně, protože teďka z toho znovu vrací, že tak není to úplně rozloučený, že teďka zase jako řada umělců a básníků, kteří si jako své téma poezie a tak dále volí právě jako fotbalový fanoušky a všechno, takže jako neříkám, že to tak bylo, už tak není, prostě se to jako zvláštním způsobem jako line, to možná zajímavé sledovat. Tam jsou jako jedna věc, že je to ta symbolická rovina, ta identita, druhá věc je samotná obsah, náplň činnosti té organizace. V momentě, kdy to odřízneme, že ta organizace má tu původní, možná dneska už nejfunkčnější, tu schopnost, jak tady někdo říkal, oni rádi cvičili, ti dělníci, no tak jako cvičí a v momentě, kdy o tom budeme mluvit jenom na té skořápce symbolické, tak nás to možná neposunuje. Jo? To znamená, dejme tomu skautské hnutí se poměrně úspěšně transformovalo na funkční organizaci a taky si zachovával nějaký, původně to bylo jako vlastně politická organizace, vojensko-politická, se složitým jako mezinárodním přesahem, tak jako asi nezapomenout i na ten vlastní samotný obsah toho, co ty Sokolové dělají. To znamená cvičí. To znamená cvičí na Michaela Jacksona. OK, to je v pořádku. A co je to symbolické, to je až nad tím. Mám možná začít další otázku. Ne, jak tomu teď já... Tak postupně. Já na bych jenom chtěla reagovat, že já myslím, že je to hrozně důležitý, co tady bylo řečeno v tom smyslu vlastně, že to jakoby, že je důležitý vlastně vnímat jako to fenomenologické tělo, prostě to cvičící a že pro velkou část Sokolů opravdu třeba jde jenom jako o to cvičení a už není potřeba vlastně k tomu dávat tu semiotickou nadstavbu, o který my se teď tady bavíme. Protože, a to si myslím, že je jakoby základní vlastně důvod toho, proč po 40 letech vlastně neexistence Sokola byl Sokol vlastně obnovený po roce 89, že vlastně ty lidi měli buď jakoby rodinný vzorce chování, že se chodilo cvičit a cvičili a měli ten tělesný zážitek no, to je ta druhý, co jsem chtěla říct, a nebo měli ten tělesný zážitek prostě a tím pádem jako bylo možné tu tradici vlastně jako nějakým způsobem obnovit a že ta tradice vlastně jako je obnovitelná na základě těch dvou věcí, na základě té fenomenologické roviny a té semiotické. No, je to otázka, se tady neobnovovala vlastně na sílu ta symbolická tradice. Je to možný. A zapomnělo se na ten obsah. Já nevím. A já bych ještě připomněla ohledně té symbolické roviny, kterou my neuvažujeme jako o skořápce, ale jako něco, co komunikuje a jedná. Tak je fakt rozdíl mezi tělem Michaela Jacksona a tělem sokolským, který se odkazuje na Winkelmannovský ideál a ještě Rousseauský, ale to je odkaz na Řecko, což znamená, že najednou ta národní identita se dostává do celého rámce evropské kultury. A to je jako zásadní při tom koncipování, jak to tělo má vypadat. Prostě je svalově jinak proporční a je vlastně budovaný zvnějšku dost výrazně, jako na formu. Což při tancování na Michaela Jacksona prostě vzniká jiný tělo a jinak hovoří symbolicky. Tady další dotaz. Já se omlouvám, ale je to hodně strašně jakoby složitý tady tohle, protože uvědomuji si, tak jak Tereza říkala, že vlastně Sokol byl obnovený po roce 89 a v podstatě to byla jediná organizace, jako, kde se mohli lidi zapojit se cvičením. Jo.
Protože vlastně byly pak nějaký vrcholový tréninkový střediska, pak nějaký sportovní kroužky ve školách. A co ještě? Dělovýchovná jednota, a ty většinou se věnovali fotbalu, tyhle věcem. Ale ten Sokol ty jednoty brzo dostihl a v podstatě jako je jako ve stejné úrovni. Na druhé straně pořád si myslím, že zejména v menších lokalitách, ve vesnicích nebo v podstatě v takových těch satelitech prostě příměstech velkých, Sokol působí jako kulturní pospolitost, jako společenství lidí, kteří samozřejmě nejenom cvičí, ale dělají spoustu dalších kulturních aktivit a veřejných událostí. To znamená, vrací se to vlastně jakoby k tomu původnímu spolkovému prostě jako zaměření téhleté organizace. Protože u Sokola působily pěvecký spolky, hudební spolky, loutkový divadla, prostě všecko. A tam se aktualizuje ta spolkovost. A čím dál tím víc jako to lidi baví dnes. My jako při těch různých výzkumech zjišťujeme, že prostě buď něco pořádají hasiči, nebo fara, anebo Sokol. Je to furt, a stejně tak i ty místnosti prostě cvičící jsou multikulturní. A je to nějaký precedens pro českou kulturu z toho 19. století. Tam ještě, nebo chce ještě někdo reagovat z pléna teda? Pokud ne, mě tohle vede k jedné vlastně otázce, to, že vlastně komunita a pospolitost není automaticky nějakou pozitivní hodnotou, že myslím si, že třeba na sever i nebo na jih od nás jsou, jako řekněme, komunitní projekty na radikálně třeba katolické bázi, které vlastně čím dál víc můžeme v tom veřejném prostoru vidět, velice dobře organizované, vyzbrojené, řekněme, arzenálem odvolávající se na nějaké státo nebo identitotvorné, řekněme, jako procesy z minulosti, které vlastně vystupují jako vlastně jako na jednu stranu jako strašně jako konfliktně vůči nějakým jako jiným třeba nějakým skupinám sociálním a na druhou stranu jako řekněme ustavují se jako nová hegemonie vlastně toho, jak vypadá nebo jak má vypadat, řekněme, národ, co má být národ, co má být například Polsko. Asi jste zaznamenali tu kauzu s Oliverem Ferličem v Teatře pro všechny, kde vlastně opakovaně dochází v podstatě takým jako ke katolicko-teroristickým jako aktům, to nemyslím, jako, to je vážný, jo, které jako kdyby jako prostě vedou jako někdy jako takovou menší pouliční válku, třeba blokují vstup do divadla, vyzbrojení prostě takými jako vlajkami vlastně, něco podobného asi jde vidět i třeba v různých jako kdyby spolcích vlastně komunitách napojených na třeba na radikálně nacionalistický jobbik. A pokud sledujete třeba neonacistickou scénu, tak jde vidět vlastně, jakým způsobem vlastně tahle identita se mobilizuje. Samozřejmě, že je to strašně jako amatérský furt, jako, ale myslím si, že ta tendence vlastně více výrazně inscenovat a vstupovat do toho veřejného prostoru prostřednictvím nějakých jako více zorganizovaných aktivit byla jako třeba před rokem nebo před rokem a půl jako dost patrná. Což vlastně je i výzva asi pro náš obor nějakým způsobem vlastně toto jako vzít v potaz. Jo. Takže to je jenom spíš jako komentář k tomu, jako třeba, co jako pozoruju. Ale protože náš čas jako kdyby už se chýlí ke konci, tak mě by zajímala vlastně ta vlastně i výchozí otázka. Vy jste na začátku říkali, že vlastně ty pojmy, které jste měli na začátku, ať už to byla třeba ta německá teatrologie, nebo i třeba ten pojem kulturní performance, nakonec v tuto chvíli, kdy jste se pro vás ukazuje úplně jako nepohodlný, řekněme. Tak jak byste vlastně jako zhodnotili vlastně tenhle stav jako teďka, jako, nebo jako ty jsi říkal, že kulturní performance a že spíš ten pojem události, tak asi každý má jenom jako semantickou jako kdyby energii, že jo. Takže vlastně jak o těchto věcech jako mluvit teda? Nebo v čem je to omezení těch jako dosavadních přístupů vašich třeba? Jak je teda vaše jako rezumé z tohohle? Jako pojem kulturní performance už od začátku je poměrně vágně definovaný. A dá se vykládat jako různě, jenomže jsou tam jako zanášet dalšíma významama. Tím pádem z tohohle důvodu není jednoduché jen tak napsat do textu tato kulturní performance v momentě, kdy se bavíme o dost jako komplexních problémech, který je ale potřeba si nějakým způsobem definovat i ve vztahu k divadlu, vzhledem k jsme z teatrologie,
nevím, jaký je momentálně východisko, to má být obsahem další debaty. Problém je i s tou dobou trošku, protože pokud se člověk zabývá tím vývojem po roce 1948, tak zjišťuje, že ten americký koncept je na tu totalitu neaplikovatelný, protože je poměrně černobílý a nedokáže pracovat se specifiky té totality. To znamená jakoby s tím, že ten aktér s divákem se vlastně mění a jak se ten aktér toho diváka ovládá a pak ho nahrazuje. Jo? To je třeba jako problém můj s tím procesem s Horákovou, kdy vlastně se nedá tak povrchně říct, že ti obžalovaní byli vlastně herci, kteří se naučili roli, protože oni tím, jakým způsobem s tou rolí pracují, se vlastně stávají aktéry jako nekontrolovatelnými. Že jo? A ta moc, která byla ten aktér a jednala sama, se stává jenom pak divákem v tom procesu, takže ten koncept se strašně komplikuje. Já si teda myslím, jako obecně s těma termínama, že to, že jako asi není možný dospět jako k nějakému jednotnému konsenzu, no? Že prostě každý máme jakoby nějaký archivní materiál, se kterým pracujeme a ten je daný. A to, jakou metodu prostě zvolíme, musíme vždycky jako při každém přístupu vysvětlit. No. A prostě někdy se nám podaří se jako shodnout a někdy ne. Ale jako to myslím, že k tomu prostě patří, protože i každý prostě jakoby čerpáme z trochu jiných zdrojů, ale hlavně, co si myslím, jako, že určuje vlastně jakoby tu metodologii, je pořád vlastně to, jaký archivní materiály jako máme k dispozici a jaký problém řešíme. A já jenom mně dneska přijde strašně jednoduchý už jenom využívat toho, co má někde Fischer-Lichte, používat kulturní model divadla. Protože se podívám na nějakou událost a podívám se na to, že tam scénografie a že jsou tam nějaký rekvizity, že jsou tam aktéři a diváci, tak to vlastně je takový jako prvotní krok, aby člověk si uvědomil, ano, je to performováno, ale nevysvětlí to nic z významu té události. A musí se jít dál do interdisciplinarity a proto vlastně mi přijde zajímavý ta americká škola dneska. To zajímavý, že to si říkal tamhle kolega, to ta hra, když se to nějaký kontrole. A zajímalo by mě, jestli se třeba zabýváte, když teda je kulturní performance, třeba jedna demonstrace, a jedna kulturní performance, druhá demonstrace, jestli ty demonstrace třeba teda setkají a začnou třeba tam nějaký konflikt, kdy teda začíná improvizovaná kulturní performance, nebo jestli se... Mně tohle přijde právě jako dost zajímavý případ té hrany, že se to nějak začne jako vymykat nějaký jako události předem připravení, jestli se to hodně jako pronikat jako do nějaký osobního byli těch aktérů, nevím. Tam, no jasně, je to asi potřeba jako být tímhle věcem citlivý. Myslím si, že jsme začali používat ten pojem jako rámec. Ten Goffmanův pojem jako analýza rámců, framing. To, že v momentě, kdy máme událost, kde je několik různých paralelních akcí, tak je potřeba vždycky to nahlížet z nějakého pohledu, z úhlu pohledu, protože tam není jasný, kdo je v jaký moment divákem, proto si tu situaci musím vlastně jako nastavit z jednoho pohledu, abych si to mohl vyanalyzovat. A já bych k tomu ještě přidala, že to antropologové rozebírají neustále, jako si myslíme, že jednáme spontánně a autenticky a jsme jako teď a tady v tom, jako kdyby jsme byli uprostřed rituálu a jako i v rámci demonstrace, ale ta zkušenost je, že se člověk učí demonstrovat a na některých demonstracích bylo zřetelný, nebo je zřetelný, aha, to jsou lidi, co mají zkušenost z 89, vědí a zaučují druhýho. Že vlastně to je stejné jako s řečí, my se narodíme do řeči, do nějakého systému, takhle nechci mluvit o řeči, ale a vlastně jako do toho se narodíme a stejně tak je to s nějakými kulturními konstrukty a modely, takže člověk jako poprvé, když je na demonstraci, tak možná neví, že nemá teď běžet proti těm náskům, když je za anarchisty nebo obráceně, ale na podruhý už to ví, prostě, že jsou to i v těch momentech, které považujeme za autentický a spontánní, tak stejně jednáme podle kulturních konstruktů. A my už jsme právě dostáváme do situace, že budeme skoro těžko hledat situace, které jsou kulturní performance, jako protože prostě
Možná na záchodě někde akorát. No. Tak to je spíš jako otázka té teorie, že jo? Tak jako nějak třeba v 70. 80. letech jako byl ten pojem jako kulturního textu jako analytickým nástrojem, jak řekněme porozumět kultuře prostřednictvím řekněme tohohle jako pojmu. Takže vlastně z hlediska teorie jako může dojít do fáze, kdy všechno budeme chápat prostřednictvím tohohle pojmu, ale vlastně to je něco jiného než ta skutečnost, že jo? Jako. Jestli... No ale to navazuji na to, že vlastně všechno se učíme jako nějaký vzorec chování, tak demonstraci, tak večeři, stejně tak... No tak večeře je ritualizovaná věc. Přeci. Je to tak? No, všichni se takhle dali, vlastně dá. Myslím si, že jsme vyčerpali 1,5 hodiny, která je běžně určena této události. Pokud pokud máte ochotu, tak můžeme pokračovat nějakými třeba 2 dotazy rychlými. Pokud ne, tak vám děkuji za pozornost a pravděpodobně se můžeme vidět za malou chvíli na zahradě ústavu. Takže děkuji všem za účast.